pryč. Nebudu čekat na to, když jsem tady. Ale a tady ty běží na nás, jako jenom nechci vstoupit, že? Hele, Pavlína, Pavlína, dělej Pavlína, makej. Kde? Ale tady ten běží na nás, bacha, jako. Ne, Pavlína, kde Pavlína? Tady. Láťu posprala, ty vole. Nejdřív tamhle za ňu, prdela. To byl Láťa? Kde to byl Láťa? Tamhle. Ty vole. Láťa nejdřív. Tamhle. Já to neumím, tak to neumím.